Ano, nebyl jsem tady čtvrt roku. A ještě na začátek bych chtěl říct, tohle co už natáčím po druhý, teď jsem asi odehrál 4 minuty a naštěstí jsem si zkontroloval, jestli nahrávám a zjistil jsem, že ne. Vítejte zpátky. O Minecraftu. Hra, na který začínal každý youtuber. Československý skoro. Skoro, podotýkám. Začal jsem na tom i já. A dobře, asi se do toho můžeme hned pustit. Minecraft Hardcore. Měl jsem tady sice srdceryvnej proslov, ale už ho nebudu opakovat. Vytvořit nový svět. A pojmenujeme to Adam. A tak ne. Pojmenujeme to Adamovo. Pojmenujeme to Adamovo, prostě, jakože to je Adamovo. OK? Tak, nemilosrdná hra. A tady to nechám být. A jdeme na to. O. O, docela normální biom. Tak počkej, pustím si muziku. Doufám, že mi tady bude hrát normální muzika, ne tedy ten vole jazz, co je v nových verzích. Ale ty jo, jako já prostě... Chud, co to je prostě za muziku. Tak. Tohle se vypadá na docela normální biom. Mně se mi docela líbí. Nějaké kopce. Pamatuju to. 14, dáme 15 třeba. Tak. Bych se docela vydal tam nahoru. Minecraft Hardcore, ty vole. Se třeba přiznám, já jsem nikdy nedohrál Minecraft. Hraju ho od roku 2011, čili 11 let. A ještě nikdy jsem ho nedohrál. Jakože seriózně, ještě nikdy jsem prostě nehrál survival sám. V singlu. Jako jo, s kámošema jo, ale jakože v singlu. Že bych prostě fakt seriózně zabil draka, ty vole. Mě to prostě nebavilo. Ale teďka cítím, že tenhle ten hardcore, buď to chcípnu i v tomhle prvním díle, jestli chcípnu v tom prvním, tak to bude nultej, ale cítím, že prostě to zandám. 2 měsíce jsem nenatáčel, no 3 možná, lidi mi začali opouštět Discord server a ani jsem už si říkal, že už se nikdy asi nevrátím na YouTube. Jo, mohl jsem teda natočit nějaký rozloučení nebo takhle, ale zase jsem si říkal, ty vole, co kdyby náhodou. A prostě z ničeho nic, poslední týden v mým mozku mluvil hlas. Jo, dobře, to zní, ty vole, jak kdybych byl. Teďka to někdo vytrhne z kontextu, ne, jenom ty vole. Schizofrenie, vole, rozdvojená osobnost a takové. Ne, prostě jsem si říkal, musím se vrátit, ty vole, no, ne, jako takhle zas ne, jo, ale prostě začalo mi to chybět, ty vole. Ty streamy vždycky. Dáme určitě Eurotrack někdy na streamu. Chci se prostě vrátit k tomu. Říkám ti, že do konce dalšího roku dáme 10 000 odběratelů. Jsem prostě pevně rozhodnutý. Nevím jak, ale já to zandám. A když ne, tak... Ale jo, já to dám prostě. Ty vole, ten Minecraft vypadá fakt pěkně. A tady to hoří. No. Jak se vydal možná tady dolů na tu louku? A vzal tam ty dýně. Ty vole, vypnu tu strašnou muziku, to je fakt hrozný. Jestli to je připadne, kdybych byl v bordelu, prostě. Je katastrofa. Co se stalo? Trošku zesílím zvuky ze hry, ty jo, to je nějaký potichu.
Vesnice, že mě to nepřekvapuje, jako doslova nová verze. Teď máš vesnice na každém kroku. Kde jsou ty časy, kdy to tak nebylo? Sebereme tady nějaký dýně a půjdeme se podívat. No, ještě vezmu. Půjdeme se podívat do té vesnice. Se vždycky říkalo, že když jste těžili cukrovou třtinou, tak to těžilo rychleji. Co já vím. A do teďka nevím, jak tady fungují vesničany v těch nových verzích. Každopádně vezmu si tady hned postel. A tady trošku slámy. Hej, kočka hned, ty vole. To by bylo fajn, kdybychom ji ochočili. Každopádně nebudu to nějak speedrunovat. Já prostě nejsem ten typ hráče, já jsem ten typ hráče, co si prostě staví baráček, ty vole. A pak postupně nějak se k tomu dopracovává. Takže pojďme se tady podívat podél toho lesa. Protože když se podívám na nebe, jo, teďka nějak poledne. Takže bych měl přemýšlet, kde bych se utábořil, nebo takhle. A mně se to docela líbí, jako jo, prostě je takový krásný normální biom. Takže mě by se tady docela líbilo mít tady barák. Ale zase ho nechci u té vesnice, protože když ho budu mít u té vesnice, tak potom tam ty jo, budou ty nájezdy a vyvraždíme celou vesnici. Tak. Ani už nevím, jak se hraje Minecraft pořádně, tyjo. Jsem taky nehrál dlouho. OK. Jsem se přestal chytat někde, když přidali lektvary. Tak. Je to vypadá docela zajímavě. Je další louka. Tady ten plácek vůbec nevypadá špatně. Došel jsem tak nějak zpátky. A říkám si, že bych to možná jak to říct, rozbalil nebo zabalil. No, nevím. Takže bych možná někde spíš tady u té řeky pěkně. Abych to zase neměl tak daleko do té vesnice. Já tady někde. A zase mi tady přijde takový jako všední. Udělám si krumpáč dřevěný. Tak. Zkontroluji, jestli nahrávám. A začnu. Potřebuji nějaký kameny. Klasicky. Já vždycky nevím ty začátky, to je buď to vždycky úplně strašně super, anebo strašně nudný. To člověk neví. Ty vole, už ani craftit neumím. Tak. OK. Čím on už se stmívá? A jo. Já mám postel, takže pohoda. To mě zase na těch nových verzích mrzí, že jako mi to nepřijde jako moc výzva. Dřív prostě byla výzva přežít první noc, jako teďka. Hned na každém rohu máš vesnici. Vezmeš postel, jsi v pohodě. Barák asi stavět teďka nemá cenu, když jako už je noc, takže půjdu spát. Tak. A říkám si, tyjo, já nevím.
Možná bych měl dál prozkoumávat svět. A asi tak udělám. Když skončím tady hned na začátku s prozkoumávání se, tam mi přijde škoda. Takže... by mě zajímalo, jestli vede někam tato řeka. Ještě cestou vezmu tále ty... bobule. Tak. A jdeme. To je další vesnice, to říkám prostě. To máš na každém rohu. Tak. Takže půjdu najít zvonek. Pěkně. Kde pomají zvonek? No, nevím. Jak až na to asi, když... Ty mě napadlo, že jsem mohl vybrakovat Benny, aspoň tam u té vesnice. Škoda, no. Už se zavracet nebudu. Je dobrý, máme brambory. O. Oh. Tak ty jsi taky dobrý. Takže to si vypůjčíme. Tak. Dobrý, já si budu pokračovat. Škoda, nemám kost. Je tyho strašně moc smrkových lesů. A tahle je další vesnice, tyjo. Kámo. Mně je to líto. Co jsi udělali s Minecraftem, že prostě všude máš vesnice, tyjo. Třeba za dva herní dny najdeš tři vesnice. A dřív prostě člověk i v kreativu měl problém jako najít nějakou vesnici. Teď jsem zase v normální biomu teda. Zkusil bych se prostě po oceánu plavit. Třeba narazím na nějaký pěkný místo. Když jako ty louky jako nejsou špatný, ale... ty vole. No, ale tady ty hory se mi docela zamlouvají. Tady bych si dokázal představit. Tak. Ale vezmem loďku. Jdem se podívat nahoru. No, tady se mi to docela líbí. To je to takové... prostě zajímavé. Ty vole. Tady je docela velké jeskyně. Tohle je emerald? OK. To jsem teda ještě nenašel. A máme teda aspoň železnou rudu. Tak. Takže tady se mi docela líbí. Tady bych si dokázal představit barák. Někde nějaký horský ty vole. Ty kokos, tady je les nahoře. To je úplně... ta nová generace světa se mi líbí. To je jako jo. Takže. Ty, tady je nějaká průrva zase.
OK. Nějaká jeskyňa. Tady prosvištím jenom, kam dojdu. Jo, to vede někam do hajzlu. OK. No. Musím to vymyslet nějak. Ty kokos. Dobré parkoury tady. Dobrý, hele, tak já si... Asi bych to viděl... Možná tady? Tyhle, to je ale takový... A kdo by to čekal, že vymyslet, kde bude barák, bude tak náročný. Já bych mohl postavit nějakou svoji hobití noru. Klasicky. Takže nabereme tady nějaké dřevo. Bude to zatím jenom takový basic. Protože už se smívá. Tak. Uděláme si lopatku. Tak. Nějaké schody. Třeba bych trošku břízy. Máme si sem světýlko. A... Já nevím. Jsem takový, mi přijde... Takový unavený, nebo já nevím. Mně nepřijde, že komentuju nějak jako akčně, ty vole, jako Tary. Bože, kdy se naposledy viděl Taryho. Ale jak to ten člověk dělá? A tyhle dveře jsem nechtěl. Ten se dokáže tak přetvařovat, jako. Jako je to hrozný, a na druhou stranu ty vole. To taky je výkon. Umět se tak přetvařovat a být tak bezpáteřní. Není to již pravda? Tak. No. Tady to takhle zničím. Čili tohle jsem nechtěl. Takhle. Takhle. Výborně. Švahneme to tady nahoru. Ne, počkej, to je blbý, to je blbý. Nebo není? No, uvidíme. Udělám si ještě schody. Tak. A možná nějaký půl bloky. Zkusím, jak to bude vypadat. Čili když dám takhle schody. To je moc vysoký, co? To vypadá, vole, trošku jako divně. Což tam prostě takhle půl blok. No. No. Ještě to zničím tady. A, ah, to je horší. To je horší. Nechám to takhle. Dejme tomu. Tak. Takže to je takový basic barák.
si tady pěkně postavíme dvířka. A je to. Zatím ho tak jako jednoduše zařídím. Nádhera. Luxusně zařízený barák. Teďka už to vidím, jak se bugnu, ne? Třeba nebo něco. A, ku podivu, ne? Tak. Pojď sem, zomboš. Zombo, výborně. Dobré. Hej vole. Co zase? Easy. Tak. Podlahu asi udělám z kamení. Co já vím, když se dostanu zase k natáčení. Mám toho teďka strašně moc. Takže třeba další díl může být za 2 týdny, ale určitě bude. OK, pokud mi neodejde disk a já neumřu nebo něco takového, tak další díl bude. Nebo třeba kdybych se zranil smrtelně, nebo... A, prostě znáte to. Nikdy prostě to nemůžete říct. Naprosto jistě, že další díl bude. Ale rád bych natočil další díl. Tak. Se nám bednu. Mám nyní ten emerald. Dobrý je, že se jako nemusím bát, že bych třeba umřel v nějakým diamantovým brnění, že bych o něj přišel, protože potom přijdu stejně o celý svět a bude to všechno v hajzlu. Takže aspoň se člověk nemusí stresovat, jako. A tak. Tam nám teda nějaký ty věci. Jo, já udělám teda větší truhlu. Tak. Já budu potřebovat hodně té břízy a prostě hodně dřeva celkově. Takže tady zasadím nějaký stromky. Tak. Jsou tady nějaké sazenice z březového dřeva? Asi ne. Tak pokácím tady prostě tyhle ty stromy, co mám kolem baráku. Dobré, nějaké sazenice mám. Vemu tady to uhlí. A v dalším díle se asi půjdu podívat tady do těch dolů, no. Nebo respektive do té jeskyně. Je tam určitě budou někde diamanty. To je úplně jasný. Můžete mi napsat, v jaké věžce jsou diamanty. Nejčastěji v té nové verzi, protože já nemám tušení. Vím, že jsou až někde hloubš, jakoby, ne? Jakože budu muset těžit takový ten novej, tvrdý kámen. Mám ten pocit, že jo? OK. Tak ještě tady vezmu ten kámen, udělám si pěkně pec. Tak, ještě venku si zasadím ty sazeničky. Tady někde. Tak. O, uhlí. Výborně. No. Udělám si prkna. OK. To je blbý, jak je tam ta hlína, tak když mám v ruce lopatu, tak ty vole, když bych kliknul na hlínu, tak tam udělám cestu. Tak. Dobré. Tak. Dobrý. Dám si sem nějakou lampu. No a nevím, ty ve co ještě.
Jo, možná tady to ještě pěkně. Jak to říct? Zvelebím, tak. To je asi to pravé slovo. Takže to je můj barák. Každopádně chci ještě potom rozšířit. Logicky nebudu bydlet tady v jedné místnosti. A tohle to už bude asi záležitost dalších dílů. Takže dám si ještě vypálit železo, ty vole. To jako, to musí být. Tak, vím, že tenhle díl asi jako nebyl nějak moc záživný. Nicméně jsou to prostě ty první díly, ty začátky. Ale jako stihli jsme to poměrně dost, bych řekl. Máme barák. Máme prostě iron brnění skoro, ty vole. Takže jako já jsem spokojený. Bude to zajímavá série. Chtěl bych v ní teda pokračovat. Doufám, že mi to umožní život. A vidíme se u dalšího dílu, který bude snad co nejdřív. Jde se teda pěkně. Ještě zkontroluji teda, jestli natáčím, to já kontroluji vždycky takhle průběžně. Což je chyba, měl bych se zastavit a to, ale to je jedno. A mějte se pěkně. Uvidíme se. Čau čau.